Takže na završení našeho společného cestování vašimi životy ťukněte si vineou, děvčata, na žofíně, na zdraví, na vztahy, na práci, na peníze a na váš vztah sama k sobě. Na lásku k sobě. No to je všechno v tom duchovním rozvoji a vůbec celkový transformaci. Já vám moc děkuju za to, že jste to se mnou vydrželi, že jste to vydrželi se sebou. Hlavně moc krát děkujeme tobě. A jak se to líbilo vám, ještě řekněte, už můžete popíjet, já jenom takový krátkej spot tady. Zuzi, prosím, pojď kousek blíž, ať jste tak jako... Můžu říct akorát mňam. Tak řekněte těm, co to budou sledovat, s jakým očekáváním jste tam šli do té transformace ženy. Jestli vůbec očekávání bylo, nebo... Ne, výsledek předčil očekávání několikanásobně pro mě. Mm-hmm. A pro mě EFT je prostě naprosto nezbytná záležitost do života každé ženy. Já to i neumím jinak říct. Že všechny jsme emocionální. No, nejenom ženy, my jsme především jako ťukali, než ty zdravotní potíže, tak ty emocionální záležitosti, přesně tak. A já musím podotknout, že vlastně... Iveta šla především do transformace s čím? Hlavně kvůli práci. Uh-huh. Jak se to posunulo? Jenom řekni tak obecně rychle. Tak hodně se mi to posunulo v tom, že možná jsem se jako změnila vůči těm klientům, nebo já nevím, prostě úplně. Nebo klienti vůči tobě. Nebo klienti vůči mě. Ale určitě mi to jde prostě nějak jednodušejc a lehčejc. Uh-huh. Když ne, tak prostě ťukám a vizualizuješ a fantazíruješ. Přesně tak. A je to přesně podle toho, jak si to já fantazíruju. Takže já jsem z toho úplně nadšená a jako jsem strašně moc ráda, že mi přítel do toho přihlásil. A super, děkujeme Lubošovi, ano. Ano, děkujeme Lubošovi. Tak Muni, jak to máš ty? Ty jsi šla s čím vlastně? Já nejvíc po samostatnosti. Aha. Jednak finanční a jednak emoční. Uh-huh. Závislosti na strachy, co mě provázely v... Uh-huh. Ve vztazích, řekneme, obecně. V podstatě. Uh-huh. Takže pro mě, já jsem velmi citlivá, emoční. Prostě uh-huh. je taková až jako přes příliš v některých uh-huh. případech. Takže pro mě ovládat ty emoce je obrovský dar, mm-hmm. což mi to EFT přineslo. A to je, já nechápu, že jsem to až teď zažila. Po druhé se narodila, dobře, tak to mě těší. Tak a Zuzi? Já jsem šla velmi zvedavat do tyto prameny. Mm-hmm. Nevěděla jsem, co se bude dět. A mm-hmm. jsem překvapená. Ty jsi tam šla taky ohledně práce vlastně, práce, finance. A já si pamatuju, že vlastně na začátku si nedokázala si představit jiný zdroj příjmů, než tu práci, vlastně, která tě ještě ne 100% uspokojovala. Jak to máš teď? Našly se nějaké jiné zdroje zrazu, odkud začaly. Najednou se našly. Mm-hmm. Navíc si začala, dostala si odvahu vlastně rozeslat životopisy. Mm-hmm. Takže... No a to se mi líbí s těma životopisy, ještě řekni. Kolik jsi jich rozeslala? Poslala jsem 20 životopisů. No. Z 10 se ozvali. Uh-huh. A v jakém časovém rozmezí to bylo? Životopisy jsem posílala v nedělu a dnes máme středu. To si děláš migraci. Tak. To není normální. Takže já vám moc děkuju. A ať se vám daří i dál. Na zdraví, ne, na vás. Děkujeme. Na vás. Ano, ne.